Tak to asi bude dál a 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 dál. Prostě budu hrát Bravko a docela se na to těším. Včera jsem získal nového brawlera a přijde mi fakt dobrý. Jakože megálně dobrý, jo. Takže to je fakt jakože skvělý. Tak, získal jsem Pauru, OK. Let's fly. Se musím posunout Tak, si ho musím obrátit telefon. Tak, tak, já si budu koukat do shopu. Očividně mám Battle Pass. A to je všechno, jakože. Mám Battle Pass prostě. Prostě jsem spokojený, mám Battle Pass. Jsem prostě mega spokojený. Takže, co si vezmem? Tohle. Budeme asi sola, fakt nevím. No asi jo. Asi půjdu prostě sola. Tak. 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 Tak co? Tyjo, tak ten bude má úplně stejnýho, ale ten má vylepšenýho. Ne, au. Bolí to. Au. Stávám. Au. Tak. 1v1, au. Yes. Tak dáme si další. Tak, budu zabít tady toho. Au, dostávám. A zabil jsem ho. Ale tady je další. Tak já jsem dead. A to je blí. A teďka jsem to seká. Au. Dostal se. Seba neděláš. Děláš si prdel ze mě. To si jako všechno sežral, jo. Au. Jo. Škoda. Chceme kouknout? Co? Jsem se lekl. Co dostanu? OK. Když jich mám plno, to jsem ještě free. Mortíska. Pak si vezmu Crowa, anebo Spikea, já nevím. Tak mi napište do komentářů. A já si budu končit, tak čau.